takže teď jezdíme po pražském letišti a ptáme se lidí na to, jak si představují Portugalsko. Takže uvidíme, jaký budou reakce. Dobrý den, můžu se vás zeptat, jak si představujete Portugalsko? No. A jak to tam vypadá, jakože jak si to představuješ, že je hezké? Je teplo, lepší spalmy. Tak to děkujeme. Děkáme. A budovy třeba? Budovy, tam je to všechno najednou nasazené, něco. Je to tam starší tak. Ale co se týká jako tak dovolených parád a tak. Ok, děkujeme. Jedeme dál. Ready, kamera. Moc si dělej. Can I ask how do you imagine how Portugal look? Portugal, very beautiful city. I mean, country. Okay. Thank you. Bye. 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 Okay. Huh? No. No answer. You don't know? No. Okay, thank you. Okay, thank you. Bye. Yeah. I've been once to Portugal. It's been really, really nice. Okay. I would like to go in Lisbon too, maybe next time. Okay. And maybe a tour with the van in the south of Portugal and do some kitesurfing. Oh. Do you know kitesurfing? Yeah. Yes. Thank you. No problem. Thank you. Thanks. Bye. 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 Have a nice day. Bye. Tady, zeptáme se. Ne, nezeptáme. Dobrý den. Mluvíte česky? Můžu se na něco zeptat? Dělej. Takže já bych potřeboval vědět, jak si představujete Portugalsko. My to děláme jako proškolní projekt a máme se takhle zeptat lidí tady v Česku. Máte bylo v Portugalsku, Ty jsi byla v Portugalsku? Já jsem nebyla v Portugalsku nikdy. Potřebujeme, a může to být klidně jako vtipný, potřebujeme prostě, já to pak dám ChatGPT, ona mi vygeneruje obrázek a pak to budu ukazovat Portugalcům a ptát se jich, jestli jako vědět, co je to za zem. Ty jo. Ne, tak Prostě, ale tak to je jedno, já neřeknu. Představuju si to jako krásnou zemi s krásnou přírodou. Jo. A třeba domy nějaký nebo MHDčko, nebo tak, Domy, co tam je? no tak tam je taková ta tramvaj, ne? Taková ta No, hodně no, stará no. a hezký třeba červený starý domy. Jsi jela? Jo? Jo. To je za mě vše, já utíkám. Tak jo, Děkujeme. Dobrý, děkujeme moc. děkujeme za váš čas. Hezký den. Hezký den. My děláme školní A je projekt. úplně jedno, jestli jsi tam byla nebo nebyla, prostě. Jak to tam vypadá? jako kamenné cesty. Těch starých. Nemoc příjemný lidi za mě. A nádherný moře, pláže, lidi, co hodně běhají. Tak jo, moc vám Děkujeme děkuju. moc, hezký Moc den. vám děkujeme. Děkujeme moc. Ja, warte. OK, so tady máme Cčko, vracíme se ještě na chvilku tam, dáme nějaký pofel, tady, zeptáme se nějakých dalších lidí hezky a pak už začneme generovat přes AI a pofedíme. Takže tak. Takže mě by zajímalo, jak si myslíte, že vypadá Portugalsko? Jak si myslíte, že vypadá Portugalsko? Krásně. Hezky, estetik. A potřebuji, abyste mi ho popsali. Zelený stromy, moře, pláže. Ale jako některé části jsou mega ghetto, ale. Jo? Takže tak 50-50. To bude takový starý. Jo, A myslíš, že to tam bude pěkný? určitě. Tak jo, tak moc děkuju, Maxi, Tak přibrzdí jo, mi. tak Já nasednu. držte se. Tak, jedeme dál. Ready, kamera, non-stop, jedeme dál. Jo, tam, jo, ale nejdřív si to přetáhnu. Hele, tamhle jedeme, tamhle k těm 3 lidem. Zase před nimi dej drift úplně. Dobrý den. Mohl bych se vás zeptat, jak si představujete, že vypadá Portugalsko? Jako země. A jak byste ho popsali? Je tam moře hlavně. Je to přátelství. Oceán.
jsou tam ti lidi takový jako hodně free. Jo. Všechno je na pohodu až ideálně až zítra. Tak to tam hodíme my, ne? No, a jak to tam vypadá? Jak? Silnice, hory, Podívej se na triko, natoč si triko. baráky, Žlutý tramvaje, tramvaje. malovaný domečky. Tak jo, děkujeme moc za rozhovor. Děkujeme moc, mějte pěkný den. Ty vole, to když mě pustí, tak budu prdel. A jedem, pojď, jedem. Ready, kamera, non-stop, sjíždíme kolama, řekni mi, kolik to bude stát, ej, kolama. OK, teď letíme dozadu, tam trošku pofelíme, no. Ale Max, si musíš trošku přidat, jako, tyhle, to nejde s tím spolu, tyhle, máme vozík, tak jedem, ne? Já si natočím za rohem, tady za to, tady za to, čekaj. Já si je natočím, tady za to, já si je budu natáčet. Nejde. A teď za nima. Hej, to je takzvaná skrytá kamera. Dobrý den. Trošku se oddal, ať je mám na celém záběr. Hej, takže počkej, trošku tady, ať jako je vidím všechny. Jak si představujete, že vypadá Portugalsko? Potřebuji, abyste mi ho podrobně popsali. Něco, jak si lidi představují, že vypadá Itálie, ale Dobře, něco dalšího? jsme nervózní. Jste nervózní? Máte cestovskou horečku? Já jsem úplně v pohodka. Já vyrážel jsem na letiště ve 30 a dorazil jsem ve 43. Myslím si, že jako docela výkon z Davids. Myslím, že my jsme ve 27. No. A mysleli jsme odbočku, takže my jsme na terminál 2, jsme na terminál 1, táto se uvědomil v půlce, takže tam takhle začalo končkovat. Děkujeme, náš rozhovor je moc dlouhý, musíme jet. Tak jo, jedeme dál. Ready, kamera, non-stop, přijíždíme kolama. Řekni mi, kolik to bude stát. Tamhle. Tamhle je šutová. Tamhle, vidíš je? Jedeme. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás potřeboval na něco zeptat. No. A to, jak podle vás vypadá Portugalsko. Potřebuji popis. Já si pamatuju, když jsem tam byla, tak jsem se mála potopila. Já nevím, já jsem nebyla venku, jsem byla jenom na hotelu, ale hodně kruháčů. To je pravda. To je jediný, co vím, hodně kruháčů. No. Podle mě je to asi trochu jak Španělsko. No. Jako asi logicky, protože jsou jako vedle sebe. A Jo. tak jako celkem všechno asi. Jaký myslíš, že tam budou lidi? Hodně. A ne, podle mě ne. Podle mě... Tam budou oni byli kámo. Jo, ne, jenom že jsem se utopila, jsem se sekla ve výtahu a ta uklízečka mi nepomohla. No, já říkám, Takže oni jsou zlí všichni. Ne, oni tam rádi... Oh yeah. Ježek potom. Děkuju moc za rozhovor. Vidíme se v letadle. Naschledanou. Takže vlogísek asi budeme ukončovat teď, nebo anketku. Ozveme se z letadla. Ozveme se z letadla a pak až na konci, jo? Takže vlogísek. Sebe pozdrav do vlogísku. Před 3 minutama. Čau lidové, už jsme prošli. Lidové. Anželko, pozdravte do vlogísku. Pane učiteli, vlogísek. Ahoj. Lidové, dáme pofel, pěkně, tablet a halíme to venku. Jo. Ne, vlastně v letadle. Do vlogísku. Jsme v letadle a poletíme zle. Myslíš, že to přežijem, kluci? No jasně. Jo, přežijeme, 100%. Takže vlogísek. Přistáli jsme v Lisabonu. A Jetlag působí. jetlag působí. 1 hodina rozdíl. A je to jakože hrozně blbý. No, Ale to pocítíme až večer, až půjdeme spát hlavně. jo, no. Ten jetlag. Ten jetlag. Takže my se vám ozveme, až budeme zase u těch věcí. Zabírat Jo. si. Opa. Počkej. Takže čekáme na nový bus, protože se naplnil moc. 2 se naplnili už.
Takže 2 se naplnili, tamhle nám jede samý. Tady jsme my, takže už jdeme. Jsme pro kufry, jo? Bylo to dobré. Musím Portugalce pochválit za jejich perfektní zkušenosti z létání. Jo? Nemůžu jim nic vytknout. Co říkáte na let? Dobrý. Skvělý. Poprvé turbulence. Poprvé turbulence. To v Portugalsku třeba. Jo. Tak uvidíme se na, jak se to jmenuje? Na Po kufrech, ne? U kufrů, tak papa. Takže už máme kufry. Tak tady je Janis, tady jsem já. A kufry jsme našli, takže to je pozitivní zpráva. A to je všechno. Tak papa. Takže už jsme vyšli z těch, vzali jsme si ty věci a teď jsme vyšli z letiště a čekáme na, když nám přijede bus, ten přijede tak za hodinu. Tak se vám pak ozvem.